kohokoliv z vás. Než vám bude smutno, budete v prdelí, kde si někde úplně jinde, zavolejte, zorganizujte. Ale já mám jenom reflektu na cokoliv. Můžu. Ale můžeme to udělat tady. Můžu. Ale tady to svolej. Můžu. No, ne, ty to musíš. Ty mimo to. Lenčo, prosím tě. Prosím vás. Tady telefonní čísla přijímám. No jo, ty ten se vymyslel já, tady ten se. No vidíš. A taky tady, taky tady polovina není, no. Ale my si toho vážíme. Ano, ano, co se máme rádi? Ano, my se máme rádi. Na hlas. Všichni se máme rádi. Dneska se budeme mít všichni rádi. Ano, jsme zdravé jádro. No ale to musíme jít na Švýcárnu na ten desetí. Je strašně málo ženský. Jo, se na Švýcárnu. Na Švýcárně deseti lůžka. Ale víc, a když se máme rádi, tak musíme tam v jedné místnosti budeme spát. Věňa, udělala celý. Tak, jde. Boj se. Tak. Ale jemu dej. Řekni číslo. Nedá. Když se máme rádi. Honzo, já ti kurva něco dám do ruky, ty vole. Mláčku, ty vole, opravdu. Já jsem to vymyslel. Co to vyvíješ? Dlouhé videa jsou na, o ničem, to musí stopnout a znova. To už nikoho nebude bavit. Jedině střih tomu dodat dynamiku. Ano. No otoč to už. Tady. Co to jako bylo? Renča. Takže že nemám výstřih. A můžu slečno poprosit o pivo? Slečno. Ne, mladá paní. Mladá paní. To pleteš. Já to neposlouchám. Jaruško, blahopřeju. Jo, tak mladá slečno. Mladá paní. Každá baba po 20 je mladá paní. Ne. To není pravda. Ne. Slečna je tak dlouho. Ty hajte. Já už vím, že po 30 se babi už jsou akorát k nošení těžkých břemen. Já už mám všechno na kolečku. A víš o tom, že po 40 se nesmíte hrát na schovku? Však já nehraju. Protože by vás nikdo nehledal. To je po 30. To je jedno, řekni. Ne, po 40. Jo, tak... No, prosím, je to relativně čistý. Ale ten člověk, jídlem se nehází. Zase vedlo. Dej to sem. To byla zbraň. Hromadného ničení. Chceš to? Pode mi to. Tady máš zbytek, dívej se. Normálně jsi byl hromadně zničen. Já si to znám s tím. Ty jsi ještě někdo šáhnul? Ne, já si nechám pořád jinej. To je jako na co, že? Když se koupíš ráno, tak na co by se znala celý den. To je pravda. A to jsem ještě byla na veřejný. No, ještě budu natáčet? Počkej, já na veřejný má tyto výsledky. Rodinové výsledky. Ani na patří.